Usnesení Výkonné rady Občanské demokratické strany z 19. srpna 2013. Výkonná rada ODS pověřuje grémium přípravou etického kodexu kandidáta do předčasných voleb do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky tak, abychom přispěli k posílení důvěry v osobnosti kandidující za Občanskou demokratickou stranu a obecně občanů v politiku. Výkonná rada Občanské demokratické strany schvaluje pravidla pro sestavování kandidátních listin do předčasných voleb do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Vyzýváme vládu i senát, aby se zdrželi prosazování dlouhodobých levicových záměrů pomocí zneužívání zákonných opatření senátu. Například v oblasti sociálního a daňového zákonodárství, daně z dividend, majetkových přiznání a podobně. Děkuji za pozornost. Nyní, dámy a pánové, prostor pro vaše dotazy. Prosím, Právo. Martinek Právo, dobrý den. Mě by zajímalo, jestli se na výkonné radě nějak řešil ten hypotetický návrat ex-prezidenta Klause do politiky a co na to říkáte? Děkuji. Já si mohu velmi krátce, neřešilo. Já myslím, že se ukázalo, že vzkazování nějakých tezí vzájemně přes média není některak prospěšné a vytváří naprosto nesmyslné spekulace a také věty, které jsou pak vykládány možná mnohem razantněji, než jsou řečeny. Takže já nemám potřebu a myslím nikdo z grémia pokračovat v tom vzkazování a pokud budeme s panem prezidentem Klausem chtít hovořit, tak s ním budeme hovořit osobně. Další dotaz, prosím, ČTK. Já jsem se chtěla zeptat, jestli můžete aspoň naznačit trošičku, co by mělo být v tom etickém kodexu, který budete navrhovat a jaká jsou tedy ta pravidla pro sestavování kandidátních listin, které jste schválili. Děkuju. Tak zaprvé obecně ta pravidla jsou v podstatě standardní, vychází z toho, že výkonná rada je orgánem, která vždycky určuje pravidla pro sestavování kandidátních listin, ty budou sestavovány standardně na místních, regionálních či oblastních sněmech a tentokrát z časových důvodů je umožněno také, aby byly sestavovány na úrovni místních, oblastních a regionálních rad, přičemž budou potom jednotlivé návrhy z regionu prodiskutovány v jednacím řízení s grémiem, tak abychom jako grémium a společně s zástupci regionální rady a daným lídrem z regionu byli schopni definovat závěrečnou podobu té dané kandidátky, kterou na závěr schvaluje výkonná rada. V podstatě velmi standardní průběh. Tentokrát je tam novinkou to, že bude probíhat dohadovací řízení s grémiem v tom smyslu, abychom si byli plně vědomi, že kandidáti musí splňovat naprosto jasně podmínky toho, že musí být těmi nejlepšími, které ODS umí v tom daném regionu nabídnout. To druhé, to je etický kodex. My jsme se rozhodli přijít s tím, že kdo bude chtít kandidovat za Občanskou demokratickou stranu a být jejím poslancem, by měl také podepsat, že bude plnit podmínky etického kodexu a mezi ně by mělo především patřit to, že to, co se dnes stalo v Poslanecké sněmovně, že jsou někteří poslanci, kteří byli během svého mandátu třeba odsouzeni nebo se ocitli ve vazbě a jsou vazebně stíháni pravomocně, tak by se měli podle našeho názoru automaticky samostatně vzdát svého mandátu a neměli by je o to strany nebo občané nějak prosit. My bychom byli rádi, aby právě takové věci považovali všichni kandidáti ODS za naprosto standardní, protože jsme přesvědčeni, že takové kroky jsou velmi nutné, aby došlo k maximální obnovení důvěře občanů v politiky. Také to navazuje na naše věci, které už jsme předkládali v Poslanecké sněmovně, protože paní předsedkyně Němcová předkládala už změnu ústavy, která vedla k tomu, že pokud je některý poslanec ve vězení, tak by mu měl automaticky mandát zaniknout, protože to považujeme za přirozené a my budeme trvat na tom, aby se všichni kandidáti dopředu zavázali k tomu, že tento etický kodex budou dodržovat a svým podpisem stvrdili, že jsou to pravidla, která považují za normální a přirozená. Já k tomu snad jenom dodám, že je to svým způsobem velmi logické, to, co nyní prosazujeme, protože tím, že se sněmovna pravděpodobně rozpustí, počítáme s tím a budou předčasné volby, tak ten náš návrh ústavy, který jsem předkládala, tedy na odnětí mandátu těm, kteří byli pravomocně odsouzeni, ten teď leží na ústavně právním výboru, prošel prvním čtením, před druhým čtením se tam nějak zasekl, pořád nebyl ústavně právní výbor schopen ho posunout, vrátit sněmovně do druhého, třetího čtení.
tedy zůstal viset a znamená to, že v případě, že by se opakovalo v novém volebním období to, že některý z poslanců by byl pravomocně odsouzen anebo by byla na něj pravomocně uvalena vazba, tak by dál zůstával platným členem toho zákonodárného sboru. Mně se zdá, že tohle to vytváří největší bariéru mezi společností a mezi jejími zákonnými zástupci, tedy mezi poslanci a mezi občany, že na to jsou občané nejvíc naštvaní, nemohou se a nechtějí se po právu smířit s tím, že z vězení někdo vykonává svůj mandát a tím, že jsme nebyli schopni ve sněmovně tento legislativní proces dokončit, tak je přirozené, že to chceme dotáhnout v podobě našich vnitřních pravidel pro sestavování kandidátních listin. Další dotaz, prosím, Mladá fronta Dnes. Dobrý den, Kopecký Dnes. Já jsem se chtěl zeptat na asi zhruba tři věci. První, jestli jste se dohodli, jak bude zítra ODS postupovat ve sněmovně při hlasování o rozpuštění. Za druhé, jestli jste se bavili o tom, kdo bude volebním, řekněme, centrálním volebním lídrem, anebo kdy to chcete určit. A zatím teda tyhle ty dvě. Jak se budeme chovat zítra ve sněmovně? Mám pocit, že tvrdíme dlouhodobě. Minulé usnesení výkonné rady v tom smyslu dávalo naše stanovisko. Závěrečné stanovisko bude na zítřejším poslaneckém klubu, ale myslím, že je předvídatelné. ODS minule deklarovala a znovu opakujeme, že jsme připraveni řešit tuto situaci předčasnými volbami, ale velmi rádi bychom slyšeli, v jakých termínech budou dokončeny ty důležité legislativní normy, které jsou teprve teď odesílány ze sněmovny do Senátu a mají významný dopad do životů občanů příští rok. Čili to k zítřku. Co se týče, řekněme, diskuze o lídrech, my jsme dnes sestavili, řekněme, ty podmínky pro stanovování lídrů, které taky v sobě obsahují, jak má být definován a volen ten centrální lídr. Takže vzhledem k tomu, že jsme se dnes bavili o obecných podmínkách, předpokládám, že to bude tématem jednání příští výkonné rady, která z těchto obecných podmínek už bude vycházet a my předpokládáme jednání výkonné rady ještě v příštím týdnu. Týden schválíte i kandidátky kompletní už, nebo aspoň ne, lídry? Ne, určitě neschválíme kandidátky kompletně. Pane redaktore, my nejsme stranou, která má 2000 lidí a kde se kandidátky píšou v jedné kanceláři. My jsme stále ještě demokratickou stranou, která si své lídry volí na místních, oblastních a regionálních úrovních a neděláme to v řádu hodin. Já chápu, že pro vás jako novináře je důležité co nejrychleji vědět ta jména. Pro nás jako stranu je důležité absolvovat ten proces demokraticky, dokázat v té členské základně nabídnout těm voličům to nejlepší, co na těch kandidátkách může být v podobě těch zajímavých jmen, ale je to proces, který by měl mít nějaký systém. My jsme jej dnes schválili a předpokládáme, že ta jména budeme schopni představit znova tak, jak už jsme říkali, někdy na začátku září. V každém tom regionu to bude probíhat v jiném tempu, ale musíme mít nějaký čas, abychom dokázali na místních, oblastních a regionálních úrovních ty s nimi projít a nechceme mít nikdy stranou, která to dělá z jedné kanceláře a ignoruje členskou základnu. Prosím o další dotaz. Pana Brunclichová, televize Nová. Já bych chtěla jenom doplňující otázku. Uvažuje ODS ještě třeba o nějakých politicích zvenčí? Už se mluvilo třeba o panu Klausovi. Je tam ještě někdo, koho byste oslovili? Tak my jsme si vědomi toho, že tyto volby jsou o budoucnosti pravice, ta hrozba nástupu levice v tom rozložení v politickém systému je tady výrazná a ODS se bude velmi snažit, aby dokázala kolem sebe sjednotit co nejvíce silných pravicových osobností. Takovéto postupy budou v jednotlivých regionech. Já myslím, že lze říct, že třeba dnes bude jednat regionální sdružení v Brně o eventuální účasti na naší kandidátce pana profesora Fialy, bývalého ministra školství. Pokud by tato kandidatura byla schválena, já předpokládám, že bude, má plnou podporu jak grémia, tak vedení jihomoravského regionu, takže bude lídrem naší jihomoravské kandidátky. Večer tu informaci budeme moci potvrdit. Myslím, že to potvrzuje to, co říkáme. My chceme, aby ODS se opět stala otevřenou stranou, do které se zapojují regionální a místní elity, abychom dokázali co nejvíce lidí, kteří jsou si vědomi toho hrozby nástupu levice, sjednotit na naší straně. V
Filip Mechmali, dobrý den. Já se chci zeptat, jak moc bude grémium moci zasahovat do těch kandidátech v případě, že třeba z krajů přijde jméno, které bude nepřijatelné pro vedení. Jak bude probíhat ta konkrétní diskuze? Děkuji. Jak bude probíhat ta konkrétní diskuze, to vám nebudeme tady předvádět, ale myslím si, že je naprosto jasně v těch podmínkách definováno, že grémium může zasahovat do kandidátek, jak do nominací, tak do pořadí jednotlivých kandidátů. Začíná to zprávu. Ještě jeden tas. Já jsem tady předtím slyšel pana místopředsedu Pospíšila, který mluvil o tom, že chcete nějak zamezit tomu, aby na budoucích kandidátkách nebyly pánové typu Floriana a Úlehly. A mě by zajímalo, jak to můžete jako poznat z těch kandidátek. Že by se někteří lidé mohli zachovat třeba tak, jako ti dva zmínění pánové. Děkuju. Já k tomu řeknu svůj pohled, jestli bude chtít někdo z grémia. Ono to úplně vždycky všechno poznat nejde. To dohadovací řízení je právě od toho, že budeme chtít, aby grémiu, tedy předsedovi strany, či lídrovi, lidem, kteří potom musí stranu reprezentovat, musí jednat za tu stranu, která musí v té chvíli vystupovat jako celek, tak aby byli schopni ti regionální lídři a vedení regionu garantovat, že ta jména byla vybírána velmi dobře, že jsou to lidé, kteří jsou si vědomi toho, že chtějí hrát v týmu ODS, že chtějí hájit pravicovou politiku pro pravicové voliče. Pro něž není ta kandidatura pouze osobním benefitem, ale vnímají to jako službu té straně. To mám pocit, že je velmi důležité. To, že může vždycky dojít, pane redaktore, k nějakému selhání, to je jasné, stejně jako si k policii mohou vybrat policistu, který nakonec spáchá nějaký trestný čin, stejně jako soudcem se stane někdy člověk, který spáchá ten trestný čin, na to si nikdo nebereme patent, ale tím etickým kodexem a všemi těmi kroky chceme dávat jasně najevo, že ODS má za sebou velmi důležitou fázi, kdy dokázala očistit a snaží se dále očišťovat svoje jméno a vnitřní procesy v té straně. V téhle té chvíli to vnímáme jako velmi důležitý krok. Možná k tomu lze dodat to, že se také bavíme o míře odpovědnosti na nejrůznějších úrovních. Právě proto máme strukturu v Občanské demokratické straně, kde máme předsedy místních oblastních regionálních sdružení a nelze říci, že tito lidé neznají dobře ty, kteří tam v místě chtějí kandidovat, to je jedno do jakého typu voleb, a tudíž samozřejmě musí být schopni nám jednoznačně říct, že tohle jsou lidi, které já jako předseda místního sdružení nebo já jako předseda oblasti a předseda regionu doporučuji a tak. Také za ně nesu svou odpovědnost, protože ve chvíli, kdy já řeknu, že vím, jaký kredit mají u veřejnosti, tak potom také s nimi spojuji z části svůj politický osud. Myslím, že se bavíme i o téhle sdílené odpovědnosti. Jenom jednu větu, protože jste, pane redaktore, oslovil trošičku nepřímo. Ten můj pohled je totožný s tím, co říká pan předseda Kuba i paní předsedkyně Němcová. Shrnu to jedné věty, je to pečlivější, kvalitnější výběr, kdy o každé osobě na kandidátce povedeme debatu, a já jsem příklad pana Floriana, kterého předtím nikdo neznal, jako poslanci je nikdo neznal a poznali jsme ho de facto až poté, co učinil ten určitý krok. To znamená, byla to jistá nadsázka toho, že určitá místa na kandidátce, zvláště ta nevolitelná, byla možná někdy v některých regionech obsazována automaticky, a to právě by nemělo být. Snad jen drobná poznámka, Florian byl ten typ poslance, kterého si vykroužkovali občané s pocitem, že změní a vylepší českou politiku. Já jen jednu praktickou poznámku, aby to nevypadalo, že v politice je to nějaké více četné nebo zvláštní. Více než 50% párů se rozvádí, takže to je důkaz toho, jak těžké je to poznat, jak to potom dopadne. Dámy a pánové, děkujeme ještě ČTK. Jestli jste se už bavili o nějakém předběžném rozpočtu na tu předvolební kampaň a pokud ne, tak dokdy třeba o tom rozhodnete. Děkuju. Určitě bavili. Já myslím, že co jsem já viděl v sobotu v televizních novinách, tak už tam ty částky byly a myslím, že jsme říkali, že se budeme pohybovat někde mezi 40 a 50 miliony a připadalo mi, že jsme byli v poměrně průměru toho, co strany hodlají v této kampani využít.